Tyhle dvě auta se k nám hodně rychle přibližovaly, až nakonec jedno z nich obrovskou silou narazilo z boku do našeho auta. Tohle je Moon v animaci v reálném životě. A tohle jsem já. Nejdřív vám ukážu, jak jsem tady tohle celý připravil, tady mám ty panáčky. Potom vás čeká i Studio Moon TV animace ode mě. Takže nejdřív jsem vystřihl a vytiskl tyhle krásné postavičky. Každá jedna tady tahle postavička trvala třeba půl hodinu nebo hodinu. Dohromady těch pět postaviček zabralo asi 4 nebo 5 hodin přípravy. Jenom samotný postavy. Potom jsem si řekl, jak udělám to pozadí, jo? Chtěl jsem objednat pozadí ve velikosti billboardu a potom to prostě pověsit a dělat tu animaci předtím, ale tak trochu jsem si uvědomil, že bych těch pozadí potřeboval asi fakt hodně a to by mě za první stálo třeba 10-15 tisíc. To by ještě nebyl takový problém, jo, dělal jsem i dražší vrát. Ale připravit třeba 10-20 takovýchhle pozadí trvalo asi týden, takže jsem se rozhodl pro green screen, který bude mnohem ideálnější, si myslím. Protože když budu před tím green screen, tak nejenom, že tam můžu dávat jakýkoliv pozadí, kdykoliv chci, ale ještě k tomu mám takový zelený oblek, který když se obleču, tak splynu s tím green screenem. Editu budou vidět jenom ty postavičky. Vidíte, jsou vidět jenom ty postavičky, nic jiného a můžu s nima hýbat, jak chci, a prostě budou vidět jenom ty postavičky. Tady tohle jsem nejdřív otestoval venku a potom jsem si uvědomil, že jak fouká, tak mi to nebude držet a pořád ta plachta padala. Teďka tady zvoní jako zvony, protože je nějak 11 večer. Já jsem tady ve tmě. A jediný, co tady je, green screen. Green screen. Tady je světlo. Tady jsem nějaká z green screen oblečení. Jdem natáčet. To bude super videjko. Jdem to zkusit schválně. Pořád ta green screen plachta padala, takže jsem to roztáhl u babičky po býváku. Tady mi půjčil ještě jedno světlo na natáčení, takže díky. Tahle animace je fakt dobrá. Je smyšlená, protože neznám žádný Moonovy životní příběhy. Bude to příběh z Dubaje. A jo, teďka už čas na animaci. Poslední animace jel Moon se svým kamarádem do Dubaje, ale někdy v průběhu celý 30-minutový animace neřekl, jak se ten jeho kámoš jmenuje. Byl horočným kamarátom. Můj kamarád, keďže můj kamarád rovnako jako můj kamarád. Išel jsem po kamaráta a kamaráta opět kamarádával s kamarátom. Což je takový trošku sus, jo? A možná jste se všimli z mýho Instagramu zavináč, pokud chcete co, že jsem taky byl v Dubaji. Takže kámoš, co byl s Moonem v Dubaji, nebyl někdo úplně random, byl jsem to já. Největší plot twist, co jste kdy zažili. A příběh, který řekl ve své animaci, je moc hezký, ale stalo se ještě něco fakt podstatného, co ve svém videu vůbec neřekl. Asi i víte, že já jsem celou dobu výletu říkal, že je malá šance, že ten výlet vyjde a nic se nepokazí. 1% šance. Dávám teraz tomu také 2%. Dávám tomu takých 5%. No a ta šance byla fakt dost malá, protože něco se pokazilo. Všechno začíná tím, že jsme odjeli ze Slovenska, přijeli jsme do Maďarska, sedli jsme na letadlo a vyletěli jsme tady do Dubaje. 5 hodin cesty, což je pořád polovina toho, co se jede třeba autem do Chorvatska, takže pořád se to celkem dalo. No a kromě teda těch otravných lidí, co tam seděli vedle nás, tady byl ještě jeden problém. Mě se dělá celkem lehce blbě, no a když začaly turbulence, tak se stalo tohle. Hej, Moone. Mě blbě. No čo na mě pozeráš? Rychle choď na záchod, ale... Ach, pokud ty si běgeš. No já jsem se prostě po cestě zeblil. Kousek spadl na toho otravného cápka, co seděl vedle nás. Konečně jsme se ho odplatili. Hey man, the shirt cost $3,000. You motherfucker. No a přilítali jsme konečně do Dubaje. Moon se koukal celou dobu z okna. Co jsme byli nad Spojenýma Emirátama, ve kterých je Dubaj. Hele, jsme stále nad pušťou a za 20 minut máme přistávat. Letíme vůbec dobré. Omlouvám se všem Slovákům. Doufám, že vás to neuráží. Já se snažím, aby to bylo autentický. No to město je v poušti, tak snad piloti letí správně a nepřistávají někam na písečnou dunu. No ale já vidím stále ten pušť. To frasa. Tak jsme teda konečně přiletěli do Dubaje, letadlo nespadlo. A víš čo pokec? Já to povím dalej. Vystupili sme z lietadla do 38 stupňovej horúčavy a išli sme na terminál po batožiny. Bol to taký nezvyk vidieť na vlastné oči miesto, kde bolo toľko arabských nápisov. A keď sa nám tu niečo stane, je možné, že sa domov ani nedostaneme. Podařilo sa nám dostať ven pred letište, keďže tam nebolo moc značek kudy ísť. Bolo horko nejakých 33 stupňů, což v jednu ráno je naprosto extrém, pretože v Česku máte 33 stupňů maximálne tak přes léto, přes den, a ne v jednu ráno. Skoro nikto pred letištěm nebyl, ale čekalo tam spoustu aut na odvoz lidí z letiště. Tak sme si objednali Ubera, ale v tenhle moment sme udiali fakt obrovskou chybu. Někdo přijel, stáhl okýnko a ukazoval rukou a volal něco arabské, ať se nastoupíme. Mysleli jsme, že to je náš Uber, ale už jsme to nekontrolovali. Uber aplikaci se totiž vždycky ukáže, co to je za auto i značka toho auta, ale my jsme byli už fakt extrémně unavení a chtěli jsme se jít po dlouhé cestě vyspat. Těšili jsme se do našeho pětihvězdičkového hotelu, co jsme si objednali, tak jsme teda nastoupili s myšlenkama, že už jsme byli na posteli, v pokoji, klidu prostě. Tak čo pokec, kolko dáváš teraz šancu, že to vyjde? Tak 10%? Čo? Však už jsme tu? Ako to může být 10%? Dokud nejsme zpátky v Československu, tak to není 100%. No byla to fakt jenom 10% šance, že to vyjde, protože to moc nevyšlo. Vůbec jsme nevěděli, že jsme nastoupili do špatného Ubera, ale to nebyl jenom špatný Uber, který by nás dovezl někam, kam jsme vůbec neměli dojet, někam třeba do pouště.
Ze začátku totiž všechno vypadalo úplně v pohodě, úplně hezky, dobře jo, jeli jsme cestou na hotel, ale potom odbočil na špatný směr a my jsme byli jakože, co se děje, jedete na špatný směr, asi jste si to dal blbě do navigace, no já znát zkratku. On jednou začal mluvit anglicky a už jen něco nedbával arabštinou, byli jsme dost překvapení, jsme se ho zeptali, proč na nás nemluvil na letiště rovnou anglicky, jo, když jsme přiletěli sem do Dubaje, tak by se nám to hodilo úplně nejvíc, aby mluvil anglicky a na nějakou arabštinou, no já arabsky mluvit, vy víc cítit kulturu. Řekli jsme si OK, tak tam aspoň dorazíme dřív. Po cestě jsme viděli krásný mrakodrapy, takže jsme stejně moc po cestě nedávali pozor, ale potom zase zatočil špatně. To už jsme jeli na úplně druhou stranu města, takže jsme se zase zeptali. Teďka mnohem víc vyděšeně, protože už jsme se fakt báli. Co se děje? No, jedna silnice rozbitá, opravit se musí. Já musím to být. Jsme byli fakt naštvaní, kudy nás to doháje veze. Pak najednou sjel z hlavní ulice do nějaký malý uličky. Zastavil nějakých dvou černých aut a řekl nám, ať si vystoupíme. My vystoupit, nemluvit. Tohle není náš hotel. My jsme ubytováni úplně jinde, podívejte. A ukázal jsem mu na mapě, kam nás měl dovést na hotel. Vy zapomenout na hotel a podívat se z okna. Hodně pomalu jsme otočili hlavou a podívali se z okna a uviděli jsme dvě obrovské gorily. Každá byla na jedné straně auta. Přesunuli jsme se k sobě a věděli jsme, že jsou to možná naše poslední chvíle. Co budeme robit? Sundáme řidiče a vezmeme auto. Zložíme vodiče a vezmeme auto. 1, 2, 3. Oba jsme skočili na řidiče, začali jsme ho mlátit. Můj pouchl hlavou o volant. Oh, ne! Ne! Mně se uřízla Moonova hlava. Rip Moon celkem jako. Ježiši. Já jsem si tím otevřel dveře, společně jsme do něj strčili a vyhodili jsme ho z auta, zabouchli jsme za ním dveře, nastartovali, šlápli na plyn a byli jsme pryč. To bylo těsný. Pokojně bychom to zvládli znova, ale mafiáni naskočili do dvou aut a jeli přímo za náma. Byli jen pár set metrů za náma a prostě jsme je viděli v zadním zrcátku, takže jsme pořád byli sakra nervózní. V Dubaji v noci není skoro žádná doprava, tam jsou všechno dálnice a nejsou tam skoro žádný zatáčky, takže fakt se jim tam nedalo skoro kde schovat. První, co nás napadlo, bylo zavolat na policii, ale 158 v Dubaji úplně nefunguje, takže jsme chtěli zavolat na jejich policii Spojených arabských emirátů, ale vůbec jsme nevěděli to číslo. Ty auta se pořád přibližovaly a něco řvali a jako fakt jsme se báli. A jak jsme se dívali do zrcátka, tak jsme si všimli, že obě ty auta mají na sobě napsaný United Arab Oil Industries, což jsem teďka zpětně zjistil, že nějaká arabská firma, která těží ropu, ale už 5 let za sebou každý rok vykazuje ztráty a prodělává peníze, takže to vypadá, že tahle firma je akorát zástěra pro tuhle arabskou mafii. My jsme tady tuhle indicie, jak najdou tuhle mafii, potřebovali někomu říct a přemýšleli jsme, kdo by nás teda přijel zachránit. No, pokec, nevím čo ty, ale já volám Nudličce. Co? Ale kdo zachrání mě? Řekni, ať mě vezme sebou taky, prosím. Tak ano. Ahoj, jaký byl let? No asi umrím. Mafiáni, čo nás chcou zložit, jsou z United Arab Oil Industries, tak jich najdi. Jak je mám jako najít? Tež musel odpovědět, jedno z aut od mafiánů nás narazilo obrovskou silou z boku, vystrčilo nás ze silnice, udělali jsme dvojitou točku a narazili jsme do zdi. Když jsme se probudili, byl jsem někde ve skladě mraženého jídla svázaný, bylo ticho, byla tam hrozná zima. To bylo z toho mraženého masa. Nechci vědět, jestli to bylo jenom zvířecí maso. Právě kvůli tomu jste viděli v Moonovém videu, že jsem cítil tu horečku. A to i teda Moon u sebe ve videu. Ale už len v ten večer, co jsme přišli, mal můj kamarád 40 teploty a byl totálně oslabený. Moon seděl naproti a nade mnou viselo námi rozmácený auto. Naše, kterým jsme prostě narazili do zdi, přišel level 100 mafia boss. Odlepil mu pusu. Pokud chceš, aby tvůj kamarád žil, budeš muset kápnout božskou. Čo? Vy ma poznáte? Samozřejmě. My nikoho neunášíme náhodou. A mě znáte? Ne. Jsi nějaký random Moonův kámoš. Jak bych tě mohl znát? No, jo, já jsem taky youtuber. Sleduje mě hodně lidí. Družovu, nikdo tě nezná. Nech Moona mluvit. Co vám můžem povědět, tak je důležité, abyste ma kvůli tomu unesli. Jedna věc, kterou vy víte a nikdo jiný ne. Pověz. Každá animace, co jsi kdy udělal, se dostala do trendu. Snad je na první místo. Řekni mi, jak to dokážeš po každý. Pustím vás oba. O můj bože. To frasa. Tě animace jsou přepracovaný a zábavný. Víc k tomu ně. Lžeš. Neklamem. Prosím, pust nás. Rád urobím celou animaci. Len o tebe. Len nás pust. Nevěřím ti. Jdu to auto na vás pustit. Mějte se. Navždy. Peníze. Mafia boss. Střelba. Zabouchl dveře a odešel. Zhodil na nás to auto. Ušel s Máškou na koupáčku a s námi bude navždy konec. Takhle skončíme, Moone. Kapiš to? Já chcel ještě 1 milion subs. Ale drž hubu, já nejsem ani blízko k tomu 1 milionu. No ale naštěstí v tu chvíli přiběhla Nudlička. Čau, já jsem vás konečně našla. Hej, neřvi. On si to ještě všimne. Rozvázala nás, Moone měla za jeho figurku. Když už jsou ty figurky, pokud tohle video bude mít úspěch, tak pošlu tuhle figurku a svůj merch do vesmíru, jo? Už teďka to domlouvám, musím dostat povolení od letectva České republiky, další věci, ale tyhle dvě věci by byly
vidět první české merch, který se podívat do vesmíru. Takže pokud chcete vidět mou novou figurku a letět do vesmíru, tak dávejte za první odběr a sdělejte tohle video. Potom, když se tyhle věci podívají do vesmíru, tak přistanou zpátky na zem a pokud se při tom přistání nic nepokazí, tak někomu z vás tyhle věci dám. Pokračujeme videu, čau. Aby nikdo nepoznal, že tam už mu nebude a všechno skončilo dobře. Šrác, tak teraz musím oficiálne prehlásiť, že keď sme všetci doma, má táto cesta úspešnosť na 100%. Presne tak. Presne tak.